Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanál podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videjku se podíváme na komentovaný replay s padebéčkem. PDB bylo jedno, jedno z nejzměněnějších desítek v tom posledním rebalance peči, který teďka proběhl, a to tím, že Pade Bčku, VGčko předalo čtvrtou ránu v zásobníku. Uh, plus ještě nějaký další změny, jako uh, delší role celého klipu, docela velké, a zhoršení handlingu, který už teďka ne, nebo který ani doteď nebyl na tom PDB nějaký úplně skvělý. Uh, za následek to má v podstatě kompletní změnu playstylu tady toho stroje, uh, kdy vy nabíjíte mnohem díl, to trpíte, trpíte hodně v krátkých takových těch klasických dvouminutových bitvách, kdy opravdu vy 24 sekund nabíte a 9 sekund vysypáváte zásobník. Vy máte 4 rány v klipu, 3 sekundy mezi nábojema a, a ten klip má potenciál barst 1540 damage, ale vysypáváte ho 9 sekund, což je v porovnání s shitbarnou, která ten klip vysypává 5,5 sekundy jako velký rozdíl. Um, 5 omhevina taky dostala srandu na rychlejší interklip a to už doteď měla ještě kratší interklip a to dvě půl sekundy, jo úplně to stejný. No a padebéčko se nám hodně, hodně změnilo. Co je docela problém u toho na těch změnách mimo ten delší reload, tak je ten gun handling. Máte horší přesnost, máte horší dostil Použil to má velmi často za následek, že díky tomu, jak je to dílo špatný, neproměníte jednu nebo dvě nebo i klidně tři rány ze zásobníku. Což vás tak trošku předurčuje k tomu hrát ten tank extrémně nablízko, kde máte vždycky největší šanci uh, trefit enemácký tanky nebo respektive probít a proměnit všechny čtyři. Všechny čtyři rány. Hnedka tady na začátku jsem udělal neúplně chytrý play, um, právě díky tomu, že to B nabíjí dlouho, tak já v tady té pozici, uh, kam si doporučuji najíždět s, třeba, nebo pokud máte v plánu hrát tady tu levou stranu uh, z toho uh, z severního spawnu, pokud máte nějaký tank s depresí, můžete to zahrát tady. Vyjedete si sem a budete mít tady takhle krásně uh, crossfire, takhle jak koukám. Já bohužel nemám nabito, nebo teďka už skoro jo, ale já jsem se asi špatně podíval na ten setup, nebo jsem prostě byl by odhadl. Oni mají relativně pohyblivý setup, relativně pohyblivý heveny, Mohl jsem tady odchydnout tu T5 heavenu, nebo klidně i tu M103, kdyby měli nějaký vzdálenější spawn a chtěl se dostat sem doleva. Každopádně, bohužel mi tady ten pík nevyšel, nebo nevyšel. Nic mi tam nekroslo. Ono to v podstatě nevadí, protože kdyby tam něco kroslo, stejně bych pravděpodobně chtěl dát jenom jednu ránu a pak by se chtěl dát nabíjet. Ať, ať mám ať mám vlastně jakoby všechny, všechny rány v klipu. Píkuju tady. Říkám, jestli se mi tady něco neobjeví, tohle by to bylo hodně risky, kdyby tady, tady něco bylo vpravo, tam na tom enemy balkónu. To mohl bych tady dostat spot a docela nepříjemnou bídu. No, a já tady pořád čekám. Zatím jediný nepřátelský tank, který se spotl, byl ten enemy Leopard nahoře na Kastýli. A já jsem si teďka řekl, OK, ale tady fakt nic není. Musím zrotovat. Musím zrotovat a pomoct těm metku. A samozřejmě v tom je PDB skvělý. Vy ačkoliv nejste moc obratní, co se, tý, co se týče otáčení a akcelerace, tak máte tu maximálku 50. Takže se nebo docela dobře jste schopný rotovat po mapě. A já jsem si právě nel sem. Uh, kdy jsem tady objevil 5 som ve vodě. Takže já dávám první ránu, jinak ještě další změna na tom padebéčku, kterou jsem zapomněl zmínit. Ale možná vám to došlo už jenom toho, jak jsem říkal, kolik máte ten burst damage. Uh, tohle je to docela smolná rána, si myslím, že tady to možná mohlo probít. Uh, PADBčku dostal sníženou alfu. Na alfu koncepta, to znamená 380, už nemáte 400. A bohužel se vám často stává, že rolnete třeba za takových jako 320, 340. To jako je málo, to už je bohužel málo. A, takže já jsem si tady dal tři rány, mám necelých 11 damage a využil jsem ten uh, čas uh, při tom, co jsem zacouval za ten barák, abych si nebyl. Teď už mám skoro nabito, tadyhle uh, jsem trošku nebyl schopný zamířit, dávám první ránu do toho typa. Ta 500 heavy mi píkuje, já trošku couvám, abych si ji vytáhl ještě maličko vejš. Použil jsem to špatně zamířil a trefil jsem mu přímo, uh, přímo mantlet. Tady ta rána neměla moc šancí na úspěch a dávám tady teda ještě jednu, dávám ještě jednu, on mi teda bohužel vrací, ale Pravděpodobně to bylo Worf, tady to už Worf nebylo, tady dle, že mě trefila ta to nebylo vůbec dobrý, protože já teďka v podstatě hraju uh, s polovinou HPček. Další nerf, který ten stroj dostal, tak uh, nerf armoru. Uh, hlavně teda věže. Věž, dřív, byla, dřív jste byli schopni něco obouncovat tou turetou. Já se snažím si pamatovat bounce s Pw do věže. Staly se mi dva od peče, co si pamatuju. Uh, jeden byl na Plzni, druhý se už nespomenu kde, ale fakt ten stroj nebouncne ani hovno. Jakože vůbec nic. Uh, jakože vrchní plát pořád je schopný něco bounce, ale bavíme se o věži. Uh, to znamená, že vy uh, díky tomu, jak je teď koncipovaný ten zásobník, vy musíte být díl vykouknutý před enemáka, abyste dali vlastně tu čtvrtou ránu. Ale zároveň se enemáku líp probí to padebéčko. A plus nabíjíte díl, plus to díl je horší. Uh, já si myslím, že Bčko, já bych se asi vůbec nestěžoval, kdyby pade Bčko bylo takhle, ale mělo tady čísličko 2,7. To by úplně stačilo. 2,5 si myslím, že je moc málo. 2,7 nebo klidně i 2,8, co měl Betchet, nebo co má Betchet. Už jenom tady ta malinká změna by na ty čtyři rány dala třeba půl sekundy a ono to někdy dokáže udělat ten rozdíl, ta půl sekundička v tom, jestli vystěnete dát ten klip a třeba dostat Iránu zpátky. Nebo uh, jestli budete stěhat třeba detrekovat tanky. No, každopádně, když se podíváme na to score, tak to vidíme, že to nevypadá vůbec dobře. Uh, je to 3v5. Oni mají ještě spoustu HPček. Tady mají full HP prase, na který já jsem se teďka rozhodl píknout, protože on právě teď vystřelil. Tady bohužel mi nevíde, díky tomu, kdybych měl tady 27-28 interklip, tak zabiju tu 500 mevinu. A bohužel mi tady nevyšel teda interklip, takže já tu 500 hevinu nechávám 500 hevinou a tady mi teďka musím proměnit všechny čtyři rány, ať je pak ideálně na dvě. A takže jsem proměnil všechny čtyři rány. Ono, když proměníte ten klip, tak jako máte 15 demič. takže on tam ten demič potom skáče pěkně, ale občas je opravdu oříšek proměnit všechny ty čtyři. A bohužel, pokud neproměníte všechny ty čtyři z toho zásobníku, tak automaticky performujete hůř než před tím rebalancem, kdy jste měli jen 3, protože nabíjíte díl, hlavně, ne, hlavně prostě nabíjíte díl, uh, že pokud máte stejný damage output jako před tím rebalancem, tak je to špatně. Uh, u PDBčka je teďka víc než u jakýkoliv jiného zásobníku důležitý pro mě ve rány, myslím. Uh, naštěstí nikdo mě tady zatím jak nepušuje, takže já tady hraju velmi pasivně. Uh, mám, za sebou, mám tady za sebou stáru, která je skoro mrtvá, ale přece kdyby mě něco třeba najelo, je možnost, uh, že by mi mohl pomoct. Tak, 500 HEVINA, bohužel jsem ho neměl na ránu, a on díky tomu, že má rychlejší interklip. OK, tady, Mabet, já jsem si myslel, že mi dá tu druhou, nedal mi tu druhou. Takže já tady zabijím tu 500 HEVINU, uh, mám dvě rány v klipu a teďka klasický dilema. Mám si přebít, nebo si nemám přebít? Uh, já jsem přemýšlel, uh, tak nějak jsem čekal, jestli se něco nespotne a dal jsem si přebíjet. Co jsem teoreticky mohl udělat, uh, mohl jsem teoreticky píknout to prase s těma dvěma. Na druhou stranu, já teďka mám, tady jsem se nějak motal prapodivně, jsem nebyl rozhodný, kam mám Měl jsem tady engine boost, který jsem měl zaplay, jestli to jsem ho dost vejstnul, teda jak jsem se to točil na místě. Ale, můj plán byl teďka, nabil jsem se klip, protože jsem dostatečně dlouho nic nedělal. A díky pohyblivosti bych teďka mohl najít tomu na bok, což se přesně povedlo, já dávám jednu ránu. Pro jistotu goldem, tohle bych pravděpodobně rollnul, i kdyby, i kdybych, no oh, Mohl jsem se ho low roll, no, mohlo mě to podělat. Asi, mě, asi, jsem měl radši na jistotku střílet AP někam víc do boku. Já jsem uh, měl v plánu se ho treknout, já uh, jsem mířil tím APC na pás, že kdybych se ho nerolnul, tak by se ho pravděpodobně detreknul. Uh, takže jsem mu dal dvě rány a dal jsem se rovnou přebíjet klip, protože mají poslední dva tanky a ty jsou tady vzadu, uh, ta 263 a ta M103. No ale když se podíváme na timer, vlastně i na dílku tady toho celého videa, tak ta bitva je velmi dlouhá a ten čas pomalu, ale jistě dochází. Já mám teda zatím dva kily, 4700 damage. A já jsem teďka musel začít něco dělat. Teďka potřebuji vypnout jeden tank, buď to, to TDčko nebo tu Hevinu. Takže já jsem, já jsem přemýšlel, jestli si mám najít sem nahoru, ale říkal jsem si, možná by to trvalo moc dlouho, já nevím, to TDčko by tam mohlo být připraven, mohlo by mi tam chybět deprese. A, udělal jsem to takhle, že jsem prostě naholvát a píknul tady. A našel jsem tu 263. ku dávám mu jednu ránu, Tady dávám druhou ránu, zkoušel jsem dát na pás, jo. Tady si, tahle bitva byla hrána na streamu, to si pamatuju, já jsem miskliknul. Jak jsem mu nevystřelil na ten pas, já jsem se netrefil na tlačítko prostě. Stane se. A, uh, on tady míří, míří a tu ránu mi dala poslední chvíli. Já už jsem si říkal, že ty va, že bych to stihl uh, přežít full HP. Bohužel se to nestalo. A já zabím tu vaši strojku, sekeruju třetí kill a teďka to je teda 2v1 proti M103. Stára vystřela failhash, bohužel umírá. Uh, což teďka není vůbec dobrý protože mě zbývá jenom minuta, už tady není moc, moc prostoru na nějaký objíždění. A já jsem na ránu od TM103, já mám 350 HP. Má 400 alfus, největší pravděpodobně se s tím mě zabije. Takže já jsem teďka musel si ho spotnout, protože potřebuju vědět, kde je. A jakmile budu vědět, kde je, tak můžu vymýšlet, kde budu hrát. Spotli jsme se teda navzájem, tady jsem měl docela štěstí, že na mě nebyl připravený, já se ho tady budu zkoušet, zkoušet baitnout, jestli třeba mi nevystřelí do pásu nebo do nauhlovaného vrchního plátu, abych měl čas ho zabít. Což se bohužel nestalo. Tak jsem řekl, OK, já nemůžu píknout, protože on mě tam čeká. Co, co vymyslím? No vymyslel jsem to, že jsem se despotl. A vidíte, že je tady vrak tý stáry. tím, že ta věž skočila takhle dopředu, a jinak takhle, kdyby vypadala stára, kdyby měla věž uprostřed, byl zajímavý tank, ne? Jakoby takhle prostě jmenovalo by se to Karnarvon 183 třeba, nebo něco takového. No každopádně, to, uh, to, ten mrtvý tank, ty Death Star, je, mi může sloužit jako Haldown. Uh, já za ním, já za ním můžu schovat v podstatě celý spodek tanku a budeme je píkovat jenom věž. A uh, což se mi přesně stalo, chtěl jsem píknout uh, zprava, bohužel jsem tu m tu 103 neviděl. Tady jsem si couvnul trošku zpátky, on tu ránu naštěstí uspěchal, sežrala to textura té mrtvoly. V jsou um, mrtvoli tanku někdy docela otravný, že mají někdy neúplně budu texturu a radši vám požerou ránu, přesně když se akla nějaký živý tank schovávala za mrtvým. Naštěstí díky tomu, že on uspěchal tu ránu, tak já tady uh, si můžu už bez problému domířit tu druhou a zabijím si tu, uh, zabíjím si tu uh, M103 18 sekund před koncem. 4 kg 6290 damage, já si myslím, že to je velmi dobrá bitva a hlavně průběhově to byla docela zajímavá bitva, protože v jednu dobu jsme prohrávali o tři tanky, o spoustu HPček a tohle to byla moc pěkná ukázka, jak využít ten velký barst v tom zásobníku. A bylo to pochopitelně Mko, byl tam válečník, byl tam high caliber, 5 kilů, 6,3k damage, já si myslím, že docela pěkná bitva. A já osobně mám velký problém s padevěčkem zahrát právě díky tomu, dalšímu reloadu a byl jsem naučený nějaký rotace s tím padebéčkem a to dodat Jak možná víte, tak padebéčko je moje nejhranější desítka na mém hlavním účtu. Mám nějakých 16 bitev. Na tomhle účtu už mám taky skoro 400 bitev s tím Bčkem, takže mám na Bčku třeba už 2000 bitev. A z toho takových 1900 bylo stříraným zásobníkem. Takže je to pro mě docela velká neznámá. Já jsem typ člověka, který když se něco naučí, tak se to pak těžko přeuč přeučuje. Takže mě se prvních několik dní, vlastně podstatě vlastně do dnešního streamu, kdy jsem zahrál tady tu bitvu, tak se mi s tím Bčkem fakt moc, jako fakt moc nedařilo. Jako měl jsem problém třeba ve většině bitev dát i 3000, jako taky podle toho vypadá můj average, uh, když se podíváme. Uh, I po bot matchmakingu do nějakých 7000 bitev jsem tam držel nějakých 3, 3, 9, 3, 8, ale takhle strašně jsem dropl po peči. Bohužel a uh, bude asi nějakou chvilku trvat, než, než tomu zase přijdu na chuť. Každopádně, já si myslím, že bytvička pěkná. Uh, hodně lidí se mě ptá na na nastav Bčka právě po peči a já si myslím, že takhle uh, že tady jako je odpověď pro všechny z vás, který jste chtěli nějaký gameplay. Takže tak, já doufám, že se vám tady ten replay líbil. Budu moc krát rád, pokud tady zanecháte like, uh, pokud budete odebírat se zvonečkem, ať vám neniknou žádný další videa z mojí tvorby. každý den streamuju, skoro každý den vycházejí videa. Nebo pokouším se, aby každý den vycházely videa abych, a abych i streamoval než vždycky to vyjde. Každopádně opět ještě připomínám, že za dva dny, tuhle sobotu 23.7. proběhne 10-hodinový stream jako poděkování za 10 000 odběratelů. Start v 9 hodin ráno, v sobotu 23. Vidíme, se tam program bude velký a budeme určitě hrát i pademečko. Tak jo, já vám odkrát děkuji ještě jednou, že jste koukali. No a my se vidíme u nějakého dalšího videa nebo streamu. Mějte se a zatím ahoj.